vás zdravím u mýho dalšího videa tady Ondis a hrajeme Paranomiku. Ano, začnu natáčet nebo někdy něco natočím. Dáme si kávu hezky, aby jsme tu byli 1000 let. Hezký kávičku, no jo, latéčko. A doufám, že to bude nějaké poklidné. Tady dáme a start. To bude poklidné. A nebudou mě tam moc. Máme základní věcičky. Jednoduché. Baterka, vrána a MF level. Tak. Jestli mě nebude strašit. No, jen oči zase. Dobrý, oči mi nevadí. Vůbec ne. Akorát, že mi vadí. Ano, vadí mi oči. Vrána. To bude démon, ale to se stane. Ještě to nevíme. Takže, Ghost Hunting Guide. Takže, co tady máme? Spirit Walk? Ne. MF level 5? Ne. Toxic není? Ne. Freezing Tempest? Ne. Spirit Book? Ne. Pustou Loop? Ne. Gas? Ne. Takže. Žádnej. Nebude kousat. Bude hodnej, že jo? Dobrý. A je něco slyšel chodit. Ale bylo to docela blbý. Jdeme se schovat do šetníku. Tak, tady mě nenajde. Pojistky, aha. Já neumím nahazovat moc pojistky. A to je jedno. Ty boty jsou mega hustý. Ona lítá! Ona lítá! To jsem já, kámo. Haha, prank. Halo? Já si myslím, že tam je SpongeBob. Rozlitá voda? Pane? Bydlí tady někdo? Určitě se půjdu podívat sem. Tak. Nic moc. Proč mi nefunguje? Tak, tady nikdo není. Tak. Hej. Mně se tady fakt nelíbí. To je docela hnusný od nich. Pač mám už. Hej. Moje baterka, co se s ní děje? Tady. Teatru. To je hrozná krávovina, kašlu na to. Teatru tady chce rozsvítit. Jo, se nesvítí baterka. Tam se rozsvítilo! Tam nebylo rozsvíceno. Ale Demogorgon! Demogorgon! No co je? Pošláme fakt. Oni jsou zavřený dveře. Tak. A u tohohle videa by to bylo rovnou všechno. Nezapomeňte dát like, odběr, zvoneček, nějaký komentář a zase čau!